Přátelé, nejdřív vyzkoušíme, jestli budeme slyšet tímhle akustickým způsobem i vzadu. Takhle je to svým. Díky. A nebo jestli budete po nás chtít, abychom měli mikrofon. Mikrofon. Vy ne. Vy máte... Berte si příklad z pána v poslední řadě. On má už jako netopí. Ale tak víte co, můžeme to zkusit ozvučit a pak už se nevrátíme samozřejmě, jo, k přirozený akustice, protože vy slyšíte, vy neslyšíte. Ne, takhle to nepůjde. My jsme asi strávili 2 hodiny dohadování. To je zbytečný. Já vám děkuju, že jste váželi cestu. Věnovali jste čas něčemu jinému než Branka Mora vteřinám, když za chvíli budou začínat. A než bych se pustil do toho tématu, který dneska je tady načetnutý, to znamená vztahy jako umění, což teda samotného se přiznám, že mě docela zhodnotuje to téma. Tak bych ještě chtěl předat slovo Milanu Buchtovi, který vydává moje knihy a nevím přesně, co on má na srdci, ale vážil dlouhou cestu automobilem, dokonce celou cestu řídil. Když jedeme a řídím já, tak je to spíš, že já řádím a on řídí, respektive rozhodně já řádím, tak dneska řídil jenom on. Proto jsme dojeli úplně bezpečně a on vám řekne to, co má na srdci, to já nevím, co vám bude povídat. Určitě vás bude nabarat k tomu, abyste si nekupovali moje knihy. Dobrý večer ještě jednou. Já mám takový malý úkol. Musel jsem vzít kameru, protože dcera se rozhodla, že bude psycholožkou a studovat psychologii, když je 15 ještě. A říkala, že nutně tu přednášku dneska, že to téma ji tak zajímá, že ji musím nahrát. Takže to je ten důvod, že jsem tady tak blbnul s kamerou. A zrovna jsem se jí při té příležitosti zeptal, že když už budu Litomyšli, jestli chce něco vzkázat lidem. Něco, jestli připadá, že je něco, co jako ona z pozice 15-leté by mohla chtít, aby se dostalo k uším lidí z Litomyšle nebo těch, kteří se případně budou dívat někdy na záznam. A ona říkala, že jediné, co by připadalo takový smysluplný, kdyby dospělí si začali víc hrát, a to v tom smyslu, že ať dělají, co je baví, ať se u toho uvolní, ať mají potom z toho dobrou náladu, protože ona říkala, že pak to můžou prožívat i děti s nima. A jestli je to o vztazích dnešní téma, tak jsem si říkal, to je zajímavý, že zrovna tohle to vytáhla, protože ona je zrovna ten prvek, který třeba v naší rodině funguje jako stmelující, ať je to, jak je to. Jo, ať jsme rozvedení nebo nejsme a tak dále, pořád je to ten smilující prvek, která nemá problém přijít a obejmout a je to ten člověk, který říká, tatínku, netrap se a pojď, budeme dělat něco, co tě baví, máš toho moc, jo, tak se na to vykašli a uděláš to zítra nebo něco podobného, že se vlastně díky ní opravdu musím občas zamyslet, jestli náhodou nejsme trošičku fakt už moc mimo ty svoje koleje, na kterých jsme byli normálně, kdyby jsme se nenechávali vykolejit bláznivýma nápadama našich šéfů, nadřízených, ministrů a všelijakých generalisimů a já nevím čeho všeho, kteří nás vždycky zblbnou, aby jsme šli něco dělat a pak z toho byli nešťastní po čase, protože už to děláme tak dlouho, že už ani nevíme proč. Tak říkala, bavte se víc, ať vás to víc baví, ať jste šťastní z toho, co děláte, musí vás to bavit, jinak vás to skolí. Takže to bylo to, co chtěla říct dcera. Já bych jenom chtěl říct jednu důležitou věc. Jestliže já jezdím s Pierrem kvůli tomu,
že se mi mimořádným způsobem líbí jeho knihy, protože při jejich čtení věřím tomu, že se dostávám někam, kde je mi mnohem líp než v takovým tom roztěkaným životě. Teď se budu snažit trošičku chytit nit, jo? Protože je to vlastně jediná myšlenka, kterou bych vám dneska chtěl říct. Zatímco jsem zhruba před rokem a půl upozorňoval na to, že vyšla Psychologie souhlasu, ale ať ji vlastně se nesnažíte kupovat, že je to kniha těžká, protože je to opravdu pro šílence, kteří chtějí nějakým způsobem přicházet věcem na kloub, jsou tam nějaký příběhy z Pierova života. Je to opravdu studie. Je to něco, nad čím se Pierre zamýšlel dlouhou dobu mu to zrálo a měl jsem hroznou radost, když ji takzvaně vytáhnul na světlo a začínal mi ji posílat, začal jsem ji číst a u ní jsem byl ještě ve větší euforii než ve dni svatého Ignora, protože já jsem to četl a bylo mi to něčím příjemný, něčím povědomý a věděl jsem, že do hloubky to moc nejde, ale už i tak, když jsem to četl po tom povrchu, to bylo velmi zajímavé. Začal jsem to číst na přeskáčku, protože mě to nedávalo, nedrželo mi to pohromadě, protože já nejsem psycholog, psychologii vlastně nerozumím. Takže jsem si říkal, dobře, sjedu si jenom to, co je pro mě zajímavé. A najednou jsem začal zjistit, že trpělivým čtením mě vzniká jakýsi pucle, jako když trpělivě skládáte, on se ten obrázek začíná zaostřovat. Tak já jsem přesvědčený o tom, že dneska jsem někde v 10-15% šťávy té knihy zhruba. Jo? To znamená, už tuším, co tam uvnitř je. Některé části, jako kapitola o bludu, se mě neuvěřitelně líbily, tu jsem sjížděl hodněkrát ve vaně. A večer jsem to hned použil v hospodě potom. Je to právě ten důvod, proč se nemusíte nechat chytit potom do těch pastí různých. A naopak se mi potom stalo, že chlapi nějakým záhadným způsobem řekli, hele, to je zajímavý, že ty se prostě nehádáš, jo. A já jsem mu říkal, já když vím, že mám pravdu, tak se nepotřebuji hádat, jo. Čím jsem to patřičně okořenil a už to jelo. Takže kniha Psychologie souhlasu mě osobně, jakožto laikovi, pomáhá nahlídnout do toho tajúplného světa, těch jednoduchých pravidel, také v úvozovkách jednoduchých, podle kterých vlastně funguje ta naše psyche. Co je ale, zatímco tohle je taková jako trošku studijní kniha, jak říkám, je to pro chlapy famózní kniha, protože tam jsou věci logické, závěry a tak dále. To znamená, není to taková ta, že přiletí anděl a něco vám řekne, tak to tam jako není. Což je škoda zase pro ženský, říkají, to je škoda hrozně tam. Ale zase na druhou stranu je tam, třeba vy víte, kdo znáte Pierra, že není problém, aby začal mluvit o lidské auře, o které si můžeme myslet, co chceme, ale každý tak nějak cítí, že něco okolo nás jako je. Že? A to je kniha Psychologie souhlasu, ale druhá kniha, kterou já tady mám, dneska je Den svatého Ignora, která je úplně nejstarší. Vznikala 13 let, to už je vlastně, už samo o sobě, teď jsem si uvědomil, že vzhledem k tomu, že Pierre se narodil 13. dneska je 13. Vůbec ta 13. je takový transcendentní číslo, že jo, takový ten přechod do nějaké nové dimenze. Proto se asi označuje pořád za nešťastný, protože většinou lidi chtějí zůstat v tom původním stavu, je jim dobře, v tom je to taková jistota, že jo, to jsem si taky všiml spousty lidí. Proto si hrozně vážím toho, když někdo má odvahu vystoupit z toho bludního kruhu, ve kterým se nachází a fakt říká, ano, hážu to všechno za hlavu a zkusím udělat ten krok, když vidím, že jsem se doteď jenom motal v nějakým kruhu, ale fakt nevím, co bude. Je to mimořádná odvaha. Já jsem chtěl říct, že když jsem včera byl ve vaně s Dnem svatého Ignora, tak jsem si dal dlouho. Protože už dlouho jsem mluvil o tom, že si chci přečíst toho Ignora v kuse, na což se chystám, to udělám, že si vezmu dovolenou 14 denní a přečtu ho nějakým způsobem v kuse, mezi tím budu snad chodit jenom na záchod. Říkal jsem si, že ani jíst nebudu chodit asi, budu jenom pít vodu čistou, abych se vlastně nějakým způsobem nedopustil nějakého znečištění mysli, když budu tohle to číst, tak jsem si to přece vzal, ne, že to tak bude. To pak řeknu ještě, jestli se mi to povedlo někdy.
Protože, proč to říkám? Ten den svatého Ignora je totiž kniha, která byla jedna z prvních, která mě nějakým způsobem ukázala, že při pouhém čtení knihy, v mém případě ve vaně, dochází k mohutné změně vědomí. Říkám už dneska slovo mohutné, protože ze začátku to byla jenom pomatenost jakási, bylo to takový zvláštní jiný vidění světa. A dneska už to mám tak, že když už lezu do té vany, už se mi tam ty myšlenky sami zpomalujou, už ten svět okolní mizí a začínám se pomalinku ponořovat potom do toho, kde čtu. A musím říct, že postupně se mi pomalu daří zastavovat ty myšlenky, i když se dostávám k velmi těžkému momentu, kdy třeba dnes jsem se dozvěděl, že když jsem Topěrovi jsem se zmiňoval, že jsem se dočetl do toho místa, kde se Ignor dostává do momentu, kdy se mu zjevuje most ve snu. Tak jsem vlastně zjistil, že to je klíčové místo knihy, jedno z nejvíc důležitých míst. A tam se mi znovu začaly ty myšlenky jako znovu ozývat. To znamená, že jsem přečetl kousek, vrátil jsem se, dopouštěl jsem pořád horkou vodu, ona tím přepadem tak jako odchází, takže teplá voda pořád zvyšuje tu teplotu mojí potom, takže je možný, že část z toho je zapříčiněna tou horkou vodou. Ty stavy, které zažívám, jsou fakt jako příjemný, protože v tu chvíli jsem si najednou uvědomil, kolik nesmyslů my tady vlastně děláme a nevíme o nich, neslyšíme je, nevidíme je, i když je máme před očima, mluvíme o nich a úplně klidně je přijímáme a dokonce je potom podstupujeme dětem, jakože to tak je a že to tak je v pořádku. Já jsem vlastně v té vaně zažil takovou, nebudu ani říkat euforii, protože to si Petr se říkal, že si něco šlehnul. A pak vlastně je to jasný. Já si právě šlehám ty písmenka, jo? Když by to někdo chtěl nějakým způsobem opravdu označit za doping, tak tohle to je doping. A myslím si, že ten doping je takový, že mě dopinkává do stavu normálního vědomí. Já už prostě začínám zjišťovat, že ve chvíli, kdy nejsem v tomhletom stavu, tak jsem pro lidi nepřijatelný. Protože já úplně klidně zareaguju jako vůl, jo? Nebo jako idiot vůči někomu jinému, jo? Nebo jako blbec vůči někomu dalšímu, ale fakt si tak připadám, když si to potom zpětně večer probírám. Protože ten stav vědomí, ve kterém jsem, když se nechám strhnout zpátky do toho naučeného, do toho robotizovaného stavu, je stav, ve kterém za sebe neodpovídám, prosím vás úplně. Jo, to je ten stav, kdy opravdu mě třeba úředník řekne, ne, ještě nemůžete stavět, protože ještě tady já nemám všechny papíry. A já jí řeknu, ale já tam mám všechny cihly a všechny lidi, oni to jenom chytnou a postaví to. Ne, to nejde, tady neleží papír. Jo? A ona tomu věří. Jo? Tak jenom chci říct, že to je ten stav, ve kterým právě ten člověk jako blouzní, protože chce nějakým způsobem něco zachovávat. Já jsem dneska vlastně v té vaně, jsem se hrozně pobavil nad tím, kdy Ignor jako takový santusák, by se dalo říct, přebýval v nějakém opuštěném sklepě, v nějakém domě, kde ho lidi nějakým způsobem trpěli, protože on byl tiše, ležel jenom na nějaké matraci, měl nějaké problémy, něco se mu dělo v hlavě, to je jedno, to se dá v knize krásně přečíst. Ale podstatně je, že jednoho dne prostě přetekla určitá jakoby trpělivost nějakou domovníkovou ženu a řekla, běž ho vyhnat, takže tam šli domovník s pomocníkem, no a začali ho prostě nějakým způsobem vyhánět, protože mu řekli, že v tomto sklepě se budou skladovat nepotřebné věci. A ty nepotřebné věci, tam s tím se to mělo zaskládat. A Ignor řekl, a nemohl bych také já sám být považován za takovou nepotřebnou věc? Posměl se konečně Ignor k otázce, která mu již dlouho ležela na srdci. Tím ale jen přilil olej do ohně. Věc, již je možno označit za nepotřebnou, musela alespoň někdy v minulosti projevit svou užitečnost. To ovšem není váš případ. Tím, že takovou věc nevyhodíme do odpadové nádoby, nýbrž uložíme sem, prokazujeme jí úctu a ponecháváme otevřenou možnost, že jí bude užito někdy v budoucnu, řekl vážně domácí předseda komise v jedné osobě.
Potom on i domovník potřásli hlavami a odešli za důležitějšími povinnostmi. Ještě před odchodem měl ovšem k dispozici domácí k domovníkovi strojí proslov, aby Ignor viděl, že přísnost platí pro všechny. Žárovku odneste a instalujte ji, až tu nebude tohle individuum. Taky elektrický proud v této místnosti ještě odpojte, aby jej tady ten, domácí ukázal prstem na Ignora, nemohl zneužít. To bychom se také potom nemuseli doplatit. Jestli tu ještě zítra po něm bude zbývat třeba i tento nesnesitelný puch, přišel jste o místo, rozumíte? Takže Ignora, milýho Ignora, vlastně vyhnali. A já jsem si tak říkal, to je zajímavý, jak jednoduše my označíme nepotřebnou věc za důležitější než člověka, jak úplně jednoduše vlastně si nevšímáme lidí, kteří jsou v nouzi. Dneska, prosím vás, je 10 milionů, z 10 milionů je už 10% lidí v Čechách v exekuci. To znamená, že jestli je ten průměr správný, tak tady v sále je možný, že tady někdo exekuci má. Jo. Je to neuvěřitelná situace a my si všímáme opuštěných pejsků, což je naprosto v pořádku, ale nevšímáme si toho, co se děje mezi náma lidma. A myslím si, že ten ignor ve chvíli, kdy já ho začnu číst, tak si připadám naprosto nepatřičně i na této planetě s tím, co dělám. A začínám se zamýšlet nad tím, co všechno já budu muset přestat dělat, abych se začal vracet k tomu svýmu normálnímu já, k tomu, co jsem si představoval, jak budu žít jako dítě. Proto Pěruš si z toho dělal srandu, říkal, já vám ji nebudu doporučovat, tu knihu. Asi nebudu, protože opravdu ono vám to, pokud to budete chtít přečíst poctivě, postupně, pokud máte na to chuť pětkrát to číst, nebo třikrát, já to čtu už po několikáté, bude vám to asi měnit něco v té hlavě, ale na druhou stranu zase musím říct poctivě, že pokud někdo chce si něco změnit v té hlavě, aby mu tam ty myšlenky jenom tak neskákaly divoce a začalo pracovat víc to lidský, to uvnitř, toho, co tam cítíme všichni, že tam máme. A v Čechách toho tady je teda mimořádná dávka, jenom je to všechno schované pod těma sousedskýma vztahama, jo, a pod těma úřednickýma fazónama. Pardon, jestli se dotýkám úředníka konkrétně, protože někteří z nich už jsou samostatní specialisté, jak jsem zjistil, a tak nějak to obchází pěkně a říkají, tak já vám to tady tuknu, ale neříkejte to nikomu, to se mi líbí. Protože je potřeba rozeznat, co je lidský a co je zvrácený. No a musím jenom říct, že ve chvíli, kdy se člověk setká s někým lidským, případně s někým, kdo něco lidskýho napsal, obávám se, že jsem teď hodil takové nostalgie, ale pro mě je to něco tak vzácného, vůbec se setkávat s lidmi, jako je Pěr, číst ty knihy, protože pro mě v tom moc rozdílu není. Akorát ho můžu poplácat po zádech třeba, můžu s ním mluvit, ale s tou knihou už mluvím taky. Tak to jsem vám jenom tak chtěl říct, že takový ten dneska a včera jsem měl takový osobní zážitek právě, když jsem se s tou knihou jakoby psychopaticky někam dostal, nebo jak bych to řekl, taková psychedelická takový stav, ve kterém se nacházím trošku doteď, asi jak to tak vypadá, jestli vám připadám jak mimozemšťan, tak to možná tak trošku je. A hrozně bych vám přál, aby jsme tyhle ty stavy zažívali všichni společně, protože jestli teda vztahy, tak navzájem, jo, nejenom jako, že tady budeme každý za sebe a za ty ostatní, už to nebude, takže pozor, sice jsme knihy přivezli, ale mile rád si je odvezu. Není to tak, že bych někomu spal. A upozorňuji na vlastní nebezpečí. Jo. Je to, co je ještě pitomý hodně. Jo. Na tom Dni svatého Ignora je napsaný, že to je léčivý román. A dokonce to tam ten Ignor v té knize zmiňuje sám. Jo, že laskavý čtenář, že vlastně si musí uvědomit, že tento román ve chvíli, kdy ho budete číst, tak dřív či později asi dojde k tomu, že ne, že ten román vás vyléčí. Vy před tím zrcadlem, který se vám postupně zobrazí, uvidíte to všechno, co vás v životě tíží, co vás trápí, čím vším vy můžete eventuálně někoho trápit a tížit a můžete to odložit. Že ve chvíli, kdy to uvidíme a odložíme, to by nám mohlo být fakt dobře. Takže pozor na tu knihu. No. Jestliže nechcete nic odkládat a nechcete nic vidět, nekupovat.
nekupovat. A myslím to zcela vážně, není to žádný slogan, jak někdo říká, máte reklamní slogan, nekupujte to. Ne. Takže upozorňuji jenom na tohleto. Jo. Ta kniha, jakmile se opravdu čte, může mít vedlejší účinky. To je dneska všechno, co jsem vám chtěl říct, a už předám slovo tady Pierovi. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji Milanovi, který jste mi to hezky zahřál, ten prostor. Já jsem uvažoval o tom, když jsem sem jel, ten název je opravdu inspirativní. Já, protože pracuji jako terapeut, je to moje práce, setkávám se s lidmi, hovořím s nima, oni mi vyprávějí svoje životní příběhy a nejde jenom o ty příběhy, jde o to, co s těma příběhama vlastně dál, když už ho člověk nějak uvidí, svůj nějakou kolej, ten svůj koridor, ten se pohybuje. Samozřejmě většinou za terapeutem jdeme ve chvíli, kdy nám něco chybí, nebo máme pocit, že v cestě je překážka. A to už tak chodí v terapii, je to, řekl bych, poměrně normální, že 80-90 i víc procent toho, o čem se mluví, se týká vztahu. Když si sedne do mýho křesla nějaký muž a já ho nebudu přerušovat, nechám mu volný prostor, tak hodinu a půl je možno naslouchat něčemu typu ona řekla, ona neřekla, ona si myslí, ona neví. Něco velmi podobného mi bude vyprávět i ta žena, když ji nechám, aby to říkala bez nějakého rušivého elementu, který může být ten druhý člověk, který klade někdy do těrné otázky. Je to zvláštní, co všechno víme o těch druhých, jak za ně myslíme a jak jenom jediný problém je, já to rád vyprávím, dneska to taky přiblížím, že mě poměrně jasnější světlo vrhla na celou tuhle problematiku moje babička, která byla velmi inteligentní, kdyby nežila vlastně v přírodě a nepěstovala králíky a slepice, tak si myslím, že by byla i hodně neurotická, protože je to zvláštní, ale v našem světě inteligence a neurotičnost často jde ruku v ruce. U takového jako tupějšího tvora se s neurózou příliš nesetkáváme. Mám podezření, že se týká představivosti. Tam, kde chybí ta představivost, tam vlastně ani není důvod nějaké neurotičnosti. Moje babička po této stránce byla vybavená dobře, ale byla taková svým způsobem prostá, jednoduchá, inteligentní, láhvitá. A tím, že byla jednoduchá, tak byla i relativně snadno ovlivnitelná, zejména tím, že když něco posloucháte třeba z rádia, tak máte, nevím proč, představu, že ta pravda je lepší, než třeba když vám to říká kamarád u stolu. Taky z obrazovky, když to jde, tak je to vždycky takový kontaminovaný tou představou toho božství, protože božství vždycky přicházelo hodinu, že jo, nějaký neznáma. Velmi podobně, jako když se vám v bytě najdou něco rozbliká, rozsvítí a tam nějaký obličej vám něco povídá, máte pocit, nemáte podvědomě tendenci přikládat tomu větší význam, než když vám to říká právě ta manželka, nebo ten manžel. Takže babička byla dobře naprogramovaná po této stránce a ty králíci to hezky kompenzovali, takže ona se pohybovala na takovým zvláštním pohyblivým středu. A když jsem za ní jednou přijel, to mohlo být dost krátce po převratu politickým, když se rušil trest smrti v té republice, což někteří lidé přijímali s úlevou a někteří po podivu vůbec ne. Moje babička patřila mezi ty, které to děsilo. Přijel jsem za ní vykydatý ty králíky a ona mi řekla, představ si, tak trest smrti bude zrušený. A já jsem říkal, konečně, to je skvělá věc. Ona, cože? To snad nemyslíš vážně. Všichni si budou dělat, co budou chtít. Já jsem se pokusil oponovat. Řekl jsem, to si dělají stejně. To jako po ní sklouzlo takhle.
a řekla, teď tady bude chaos a anarchie. A já jsem teda si troufnul říct názor. Řekl jsem jí, hele, babi, když někdo někoho zabije, třeba se rozuří a rozbije mu hlavu krumpáčem, to se může stát. Ne, že by se mi to líbilo, vůbec se mi to nelíbí. Jsem nerad, když se takovéhle věci dějou, ale dovedu to pochopit. Z lidského hlediska se někomu může stát, že prostě ztratí příčetnost, něco ho rozuří a v chvíli se chová opravdu jako nepříčetný. Konec konců ty lidi pak sami říkají, já nevím, co se to se mnou stalo. Jakoby v něm jednalo něco jiného. Nelíbí se mi to, ale ve stavu nepříčetnosti jsem schopný akceptovat takovou věc. Ale že si sedne 10 inteligentních, vzdělaných, kultivovaných lidí kolem stolu, klidným způsobem spolu rozvážně hovoří a výsledkem jejich rozhovoru je to, že tady ten pán má být pověšený za krk na provaz, dokud neumře, mně to je prostě divný. To je mi divnější. Je to pro mě divnější prostě. Mimochodem, to jsem babice samozřejmě nevykládal, protože už jsem takhle cítil, že jí trpělivost je na krajičku. No? Jako, řekl jsem 4 věty za sebou, to už jako bylo jako složitý. Kdybych ještě vykládal, že ve starý Číně byly tyhle ty procesy vedeny tak, aby všichni porozuměli té podstatě toho, co se stalo, včetně toho, kdo byl jakoby obžalovaný. A když se to podařilo, že tomu fakt porozuměli, tak to bylo osvobození. A oni věděli, že ten člověk nemá důvod potom k recidivě. Protože porozuměl sobě samotnému na hlubší úrovni. No tak tím jsem babičku nezatěžoval, takže jsem jí říkal to, o tom, že těch 10 lidí rozumně se shodne na této vraždě, oficiální a legitimní. Ona na mě koukala s tím byla větším úděsem a úžasem a pak řekla, sama bych je věšela. Díky, takhle to přijímíš. Sama bych je věšela. Teď já jsem jako babičku znal už dlouho. A samozřejmě jsem chápal, že vnuk nemá co jako vykládat babičce o tom, jak věci jsou. Že? Přesto mi to v tuhle chvíli nedalo. A tak jsem jako trochu jí promluvil do duše. Ona byla čím dál roztrpčenější. A když viděla, že mě nepřesvědčila, tak řekla, tak já ti teď něco teda řeknu. Víš, proč svět je takhle hrozný místo? A teď já, ve svých 35 jsem se cítil, že stojím na prahu tajemství. Moje babička mi zjeví hluboký zasvěcení. Říkám, to je rozrušené. Ne, nevím, proč, babi, proč to tak je? Proč je to tady tak špatný na tom světě? A ona řekla, protože všichni nejsou jako jsem já. Mně zpočátku ani nedošlo, jaký drahokam mě předala. No a v tomto smyslu bych řekl, že ona reprezentovala ten pohled, ten postoj, ten, to, co, jak jsem tady řekl na začátku, on si myslí, ona si myslí, on neví, ona ví. Já jsem to přece naznačila. Řekl jsem jí to jasně. Jo? To vlastně říkáme ve chvíli, kdy bychom stejně dobře mohli konstatovat, pokud bychom se na to podívali trochu s odstupem, že tam vztah vlastně neexistuje, respektive, že ten vztah je pokřivený. Jo, že z určitýho pohledu jsem tu jenom já. Jung to někdo často říká, máme tendenci přisuzovat svoji vlastní psychologii těm druhým. A pak se velmi divíme, když narazíme na něco jiného, že? Když oni se jako projeví. Samozřejmě se vždycky projeví jinak, než jak to očekáváme. Takže v určitém pohledu bychom mohli říct, že člověk, který to prožívá takhle, ještě nevyšel sám ze sebe, ještě je sám v sobě natolik uzavřen, že nemůže ani žádný vztah vlastně vytvořit, jak by mohl. Jo, vlastně se dívá do pokřiveného zrcadla. A neví to. A ještě z toho vysazuje něco o druhých lidech, jako by to bylo objektivní. Takže já, když ta terapie dostoupí do této fáze, tak kladu otázku, která je nepříjemná.
ptám se, když mi ten člověk řekne. Ona přece ví, že já tohle nemám rád. Víš, tohle ona dělá. A já potom položím takovou jako trapnou otázku, kterou evidentně si ten člověk sám nepoložil. Řeknu mu, jak to víte? Jak to víte? Že ona to ví. Nebo že to neví. Jak vy to víte? Že ten člověk trošku, aspoň trochu otevřený, tak se nakonec shodneme na tom, že si to prostě myslí. Já si myslím, že ona to ví. Tady už se dostáváme do poměrně složitých situací. Protože mně se hodně líbí to, co říká Jednodušek na těch čtyřech dverách, když dva lidi stojí u oltáře a říkají to svoje amo, tak se zdá, že tam je on a ona. Ale není to takhle jednoduchý, protože ve skutečnosti je tam ještě ten on, který nějak vidí jí, potom je tam ta ona, která nějak vidí jeho, a ještě je tam on, jak on si myslí, že ona vidí jeho, a ona, jak ona si myslí, že on vidí jí. Minimálně 6 lidí. A teď tam prostě kolem toho stolu, toho oběda řešejí, jako jestli řízek je v pořádku. A diví se, že se nemůžou dohodnout. Takže já bych jako primárně, první jakýsi východisko pro tady ty naše úvahy o vztahu a potom teda sekundárně to pravo o vztahu jako umění, tak bych musel konstatovat, že vztah jako takový, to slovo, už předpokládá přinejmenším dva subjekty. Přinejmenším. Neboť jeden se nějak vztahuje k tomu druhému. To je vztah. Takhle je to řečení. To, co jsem říkal dosud, je spíš určitý druh monologu nebo diktátu. Tam nemůže být o vztahu ani řeč. To znamená, že na prvním místě, taky většinou to vidíte na vývoji u dětí malých, oni ze začátku žádný vztah vlastně nemají. Z určitého pohledu by se dalo říct, že ani nepřipouštějí, ani se nedovedou představit, že tady jsou jiné bytosti. Jako by ten člověk byl sám v sobě, zvláštním způsobem uzavřený. Dokonce mnoha lidem, takže to zní hrozně, mnoha lidem tenhle ten stav, který by tak byl normální pro dítě, který mu je 1 až 2, maximálně 3-4 roky, přetrvával třeba do 80. Je to vztah, je to stav psychický, který mu říkáme omnipotence. To slovo je příšerný. Česky se to jmenuje všemohoucnost. Je to atribut, který jsme zvyklí přisuzovat Bohu. Jo? O, ty Bože všemohoucí. Zhruba takhle si možná připadá nová synagoga. Větší pravděpodobností, že takhle připadá malý dítě. Já věřím tomu, že vás ještě nenapadlo možná se takhle na to dívat. Jo? Ale zkuste si představit, z pohledu malého dítěte, že se vše opravdu točí kolem něj. Zpočátku je to zjevný, později to možná už tak nevypadá, a přesto zkuste si představit z pohledu malého dítěte, že ona je opravdu na tom tak trochu jako ten císař, který ho oblíkají, mejou, vozej. To nám říkal Eduard Tomáš, blahý paměti, když jsem mu narodil, nebo když jsem seznamoval s tím synem, že on to nebyl jeho syn, ale když je měl ho, ale celkem jako ještě malý dítě, a on říkal, že bylo zajímavý, že to, on si představoval, že ten jeho syn byl faraon Tutanchamon. Protože když jednou řekli, že budou na procházku, tak ten malý chlapec řekl, a kde jsou nosítka? Neboť v tom dětském stavu jsme prostě obsluhování, je nám slouženo. Proto se to dítě tak rozhoří, když věci jsou jinak. No? Zkuste si představit, že dítě furt dostává jenom nabídky. Chceš tohle? Chceš tohle? Vezmeme tohleto? Uděláme tady to? A to dítě vlastně jenom schvaluje. Ano, dobře, no tak jo. Pomeranč. No, tak pomeranč, no. Mlíčko. Pak mlíčko, no. Teď jednou řekne, mlíčko ne. Cože? Ne, mlíčko ne. To je lepší šok. Služebnictvo. Je zděšený. Ne, mlíčko, mlíčko ne. Takže ten stav, ten mentální stav, tím omnipotence,
vlastně v podstatě vylučuje existenci druhého člověka jakožto nějakého partnera. Je tam jako stafáš, jo? Je tam jako ten, kdo plní moje telepatické příkazy. Rozbrečím se, protože je nesmutno a už je ta maminka. Jo, takhle nějak to může fungovat. To je v pořádku. Tento duševní stav vylučuje vztah. Jo? To se snažím tady říct. Proto velkým problémem bývá příchod sourozence, dokud člověk nedospěl do fáze, kdy už připouští existenci druhých jednotlivců. Můžu vám říct, že znám dokonce i mezi svýma klientama, mám několik, o kterých si troufám tvrdit, že ačkoliv už jako věkově jsou na hranici důchodu, tak ještě nezaregistrovali existenci druhých lidských bytostí. Ve skutečnosti. Jo, když to takhle říkám, tak to zní úplně absurdně samozřejmě, protože není možný, že by si nevšimli, že tady jsou lidi. Ale jsou to lidi, kterým oni nepřisuzují autonomii. Nebo když ten člověk něco říká, tak to je přece blbost. Jak se tohle může myslet? Rozumíte? Nepřipouští vůbec žádnou autonomii. To znamená, že jestliže pořád se budeme držet toho prvního, té první premisy, tak bych skutečně chtěl zdůraznit, že vztah, aby vůbec mohl existovat, nutně implikuje oběť na ego, který musí připustit, že kromě mýho ega je tu ještě jiný ego. A jestliže svýmu egu, jak si požaduju, aby bylo přiznáváno omnipotence, no tak pak tato všemohoucnost je eliminována všemohoucností toho druhého ega. Velmi nepříjemný. Už tohleto, aby mohl vůbec vztah vzniknout, je jaksi základní a nevyhnutelnou podmínkou. Proto jestliže chceme teda připustit, že se tady budeme bavit o tom, že vztah je něco, že může být vztah něco jako umění, tak prvním krokem na tomto poli je přiznat autonomii tomu druhému, té druhé lidské bytosti. A možná, že když jenom stačí si udělat tady jenom malé cvičení, zkuste si jenom představit, do jaké míry vám probíhají v hlavě komentáře. Každý komentář, každý hodnocení, každý názor vylučuje ten vztah. Ve skutečnosti, aby člověk mohl zachytit existenci druhé lidské bytosti, tak by musel úplně zastavit svůj vnitřní komentář a nechat tu bytost skutečně vstoupit do svého pole. Bez komentáře. Není tak moc jednoduchý. Já mám jednu kolegyni, která četla nějakou knihu o rozvoji ženství a říkala, tam byly takový různý jako cvičení. A jsem si říkala, to jsou těžký cvičení, to já nemůžu dělat. Musím si najít nějaký jednoduchý, nějaký takový snadnější cvičení. A teď namátla takový hezký cvičení, to se jí zdálo jednoduchý. 24 hodin zkuste, nic nehodnotí. Říkala jsem, to by šlo, ona to zkusila. Ona byla úplně v šoku, když zjistila po 4 hodině, že musí to úplně zrušit, tohle cvičení. Do té doby, když to hodnotila samozřejmě automaticky, vůbec to nevěděla, že to hodnotí. To jí ani nenapadlo. A jednou díky tomuhle cvičení, teda se říkala, tak já nebudu musím to hodnotit. No. Ježišmarja, to je věc. Už to tam je to tam samo. Akorát, že do té doby se přitom jako nepřistihla, že jo? V tuhle chvíli najednou díky cvičení se ty, jo? Tak já jsem zkoušel nic nehodnotit a jenom jsem zjistila, že jsem automat na hodnocení. Jo? Tím pádem, jako, jak chcete připustit autonomii druhý lidský bytosti? Řekl bych, že pokud bychom teda chtěli kultivovat svoje vztahy a skutečně bychom chtěli si vyčistit svoje vztahové pole, pak primárně musíme připustit, že nejsme jako moje ego jiný na této planetě, je to občas šílený, ta představa, že tady je 8 miliard zakletých bublin,
který je kulečníkový koule, se takhle jenom do sebe různě odrážel, ale že nikde žádný mantinely, který by je udrželi na tom stole. Takže to tak jako tady lítá. Opravdu bych řekl, že to je úžasná představa chaosu. A jak je vůbec možné, že tady takhle spolu existuje, pro mě jediné vysvětlení, že tady je něco, co nás daleko sáhle přesahuje. No, co svým způsobem vlastně tady tvoří ten polštář, který nám vůbec umožňuje tady takhle autoeroticky existovat. možná tady to, co nás přesahuje, vlastně nám dává tu věčnost, aby jsme se učili tady těm vztahům. Tedy, přikročme k kroku číslo 2. A stejně bych ještě chtěl říct, jo, ještě se přece jenom chvilku toho zdržím, protože ono to není až taková samozřejmost, to, o čem mluvím. Já jsem, jako můj učitel v té psychologii, ten Karel Gustav Jung, je pro mě po mnoha stránkách nesmírně inspirativní a s mnoha věcmi jsem se právě u něj setkal úplně poprvé. Vždycky mi to bylo nápadné, že lidi nejsou schopní se navzájem v klidu vyslechnout. Vždycky mi bylo nápadné, že lidi musí na sebe reagovat. Reagujte. Vy jste ještě nereagoval. Mohli byste zareagovat. Ten začne něco říkat. Děkujeme. Jo, ještě se nedostal ani přes úvod. No? Ještě blekotá jenom tak, jako teprve se někam ladí na nějakou svůj centrálu. Děkujeme za názor. A najednou čtete toho Junga a on vám říká, víte, lidi se mě ptají, jestli mám nějakou metodu, když ke mně někdo přichází, jestli teda mám nějakou tu metodu. A já si myslím, že ta metoda je ten člověk, který přichází. On je ta metoda. On je ten, kdo přinese všechno sebou. Ale to samozřejmě vyžaduje, přesně to, o čem tady celou dobu hovořím, to vyžaduje, aby ten člověk byl nezaujatý. Ten Jung jde dokonce tak daleko, a zkuste si, já to píšu v té knize o tom souhlasu, zkuste si, možná jste si toho všimli, no? Já to mám velice rád, když se o něčem mluví a dejme tomu se odkrývají určitý vrstvy nějakého problému, dokdy je člověk schopen naslouchat tomu nezaujatě. A kdy je ten moment, ve kterém vystartuje, vyletí jako čertík z krabičky. Kdy končí nezaujatost? Když se mě to týká. A proč se mě to týká? Protože si to budu osobně. No, takže ten Jung říká, když k němu přijde člověk, mohou se v té komunikaci, v tom dialogu dostávat do hlubších a hlubších rovin. Jedna z nejhlubších rovin komunikace se týká přesvědčení. Zatímco názor je něco, co člověk poměrně rychle, je to takový prapor. Já jsem volil Zemana, teda se moc neříká, že když jako nás musel být hodně, který ho volili. Já jsem volil tohle druhýho, to taky musel být hodně, že jo. Já se tam přiznám, já jsem tam ve volbách nechodil, tentokrát jsem tam šel. Jenom proto, abych roztrhal ten lístek s tím Zemanem. Byl to můj osobní magický akt, kterým jsem řekl prostě této energii ne. Prostě mě nebudeš reprezentovat. Ne, že by ten druhý mě nějak vyhovoval, vůbec ne. Nevím, jaký je rozdíl mezi Drahošem, která spíš tyhle ty jsou jiný, že? Ale vždycky jsou ty hnedka vedle nich, jsou mnohem horší. Takže pro mě Ovčáček a Grigar, nevím, který je horší fakt. Ale to říkám jenom jako vedlejší aspekt. Ale všiml jsem si, jak lidi rychle reagují. Tak ty si ale tohle jako. Tohle volím hloupý a zbylý, to si nevěděl. A jak to víš ty? Jak víš, proč ten člověk udělal tohle? Jak to můžeš vůbec vědět? Nevíš to. Jo, jenom rovnou tlačíš prostě nějaké svoje, v tomto smyslu třeba přesvědčení. I když, jak říkám, tady se názor setkává s přesvědčením. Jo. Názor je to, co se člověk většinou neobává ukázat. Přesvědčení je trochu něco jiného. Přesvědčení je spíš něco, na co narážíme. A je to hodně hluboký. Když se dotknete přesvědčení člověka, tak obvykle nezůstane v klidu, zejména proto, že jeho přesvědčení bývá nevědomé. Bývá velmi nevědomé. Uvedu jeden příklad.
Vete se, který uvádí Schopenhauer, to je moc krásný příklad. Bavíte se se statkářem a on vám řekne, tak jsem koupil nový traktor, je to skvělá, ta technika je skvělá věc, prostě mám už jako parní mlátičku, taky perfektní. Skvěle to funguje, je moc spokojený. Pokud se vám podaří docílit toho, aby ten člověk nahlédnul na to, že tím, že si koupil parní mlátičku, odsoudil svoje vnuky k tomu, že budou dělat někde námezní dělníky, protože ztratí ten statek díky tomu technickému pokroku, ještě ten večer ten statkář půjde a rozmlátí ten traktor. Když to pochopí, když ne, tak to prostě půjde tou cestou, kterou to jde. Dotkli jsme se přesvědčení toho člověka, dotkli jsme se hluboký, hlubinný úrovně. A nevědomí, jo, on to ještě předtím v podstatě nevěděl, a najednou ho to zvedne z té židle a jde a něco udělá. Tak ten Jung, když se k tomu vrátím, a tím mě on fascinuje, říká, pokud je naše přesvědčení opravdu vědomé, máme propátráno toto naše přesvědčení, prosvětleno světlem poznání, pak můžeme v pohodě a v klidu hovořit i s člověkem, který má naprosto odlišné přesvědčení, dokonce jeho přesvědčení jakoby popírá to naše. Přesto úplně v pohodě s ním můžeme svést naprosto klidný a věcný dialog. Ale bych řekl, že už se dostáváme blíž ke vztahu jako k umění. Protože, když to řeknu hodně jednoduše, pokud mám přistoupit ke vztahu jako k umění, tedy k umění života, nějakému umění, který není jen tak samo o sobě jako dáno, kterýmu se musím nějak dobrat, tak musím připustit, že v tom druhém člověku přichází vesmír. Celý, kompletní, ničím neomezený vesmír. Nevím, jestli jste to zachytili, ale co mě vždycky fascinují americké věci, které přinášejí nový a nový poznatky, kterými se snaží vysvětlit právě to, v čem to vlastně žijeme. A jejich poslední vysvětlení, který je velice prý uklidnilo, říká, že existují paralelní vesmíry, které existují jejich nekonečné množství, různě se prolínají a zároveň jsou naprosto nezávislí jeden na druhém. Pro ty fyziky je to konečně něco, co jim pomáhá pochopit existenci vesmíru a nějaké zákonitosti, které tady panují. A já si říkám, oni si nevšimli, že je tady 8 miliard paralelních vesmírů? Ještě to nepostřehli? No ne, protože to nejsou psychologové, že? Protože jsou to fyzici a nemůže jim to nikdo mít zaznít. Ale jsem vždycky rád, když se to začne takhle potkávat. To znamená, že jestliže přistupuju k druhému člověku jako ke kompletně otevřenému vesmíru, který přináší věci, které jsou osvětlené, ale stejně tak věci, které jsou temné, který přináší věci, kterým rozumím, ale taky věci, kterým vůbec nerozumím a vůbec je nechápu, dokonce ani on je nechápe, je pouze jejich nositelem. Potom je možno, že dvě lidské bytosti, potažmo ještě více lidských bytostí, se spolu může začít setkávat. Mně se moc líbilo, jak tohle to říkal starý profesor Vyskočil, který se tady úžasně ještě drží na tomhle světě, asi má nějaký důvod. A on říká, víte, když se potkají dva lidi, jo? Tak si všimněte, co se děje. Je tam jeden, je tam druhý, oni spolu nějak hoří a postupně se na sebe ladí, víte? A to je totiž podstatný. Protože když se na sebe naladí, tak potom vzniká látka, víte? Mezi nimi vzniká ta látka. Ta látka toho dialogu. Hm? A to už vzniká mezi nima. To už není věc toho jednoho, anebo toho druhého. To už je možný jenom mezi nima, aby to vzniklo. A to je vztah jako umění. To znamená, že vlastně je celkem jedno, co si myslím já, je celkem jedno, co si myslí moje manželka. Je jedno, kdo koho volí. Možná podstatnější je proč. Je možná podstatnější. Ale jestliže jsou lidé ochotní se na sebe vlážit, tak najednou díky tomuto určitému, teda říkejme tomu klidně umění, vlastně postupně vyhasínají a stávají se nepodstatnými ty věci, které normálně zaměstnávají 80 až 90 % naší pozornosti, tedy boj o život,
boj o přežití, boj o zařazení a o nějaké místo ve společnosti. A najednou ustupují něčemu daleko podstatnějšímu. Něčemu, čemu bych se nebál vůbec říct, že to je prostě přátelství. Že to je nějaká vzájemná vyladěnost. Že to je to podstatnější a hlubší. Že to je třeba něco v tom srdci, co ty lidi opravdu ve skutečnosti spojuje. Já nevím, jestli znáte ten příběh toho pána, který zažil smrt. Benedikt, tuším, že se jmenoval. A on to napsal na svou knížku. Kdy teda prošel tou smrtí a postupně vlastně je zasvěcovaný do toho, do té podstaty toho bytí. A najednou je tam v prostoru, ve kterém vidí všechny lidské bytosti. V kruhu spojených srdcí. Všechny ty bytosti mají propojené srdce. Všechny. A on se ptá, a proč se teda chováme jako kreteni? Když teda se potom tady narodíme na ten svět. A odpověď je velmi zajímavá, neboť tato podstata je překryta. Jo, těmi názory, těmi přesvědčeními, těmi předsudky a těmi bludy, tím vším programem, který vlastně právě brání tomu vztahu. A mě to úplně nadchlo, protože tohle vnímám už velmi dlouho, že takhle to ve skutečnosti je. Jinak bychom tady vůbec nemohli být. Jinak je destruktivní se je to, že jediná věc, která je kompenzuje, je tady ta podstata. Těch spojených lidských srdcí. I když o tom nevíme. I když toho člověka považujeme za největšího nepřítele svého života. Vztah jako umění mě velmi dobře napsal jeden aristokrat, Konstantin Kinský, který někde ve Žďáru nad Sázavou, má tady nějaký objekty, který ochraňuje a nějak se stará. A má svoje zaměstnance, který má spolupracuje. A my jsme se tak jako bavili, že museli bylo vaše představení a řekli si, jestli bychom nemohli si dát společně snídaní, tak jsme tak jako žvanili. Říkal pár hezkých věcí. Všechny mě úplně nadchly. Za A řekl, víte, Češi po druhé světové válce říkali asi toto. Že on se narodil ve Francii pro to dokreslení. Češi po druhé světové válce říkali asi toto. My jsme taky chtěli být partizáni. Oni Němci nám to nechtěli dovolit. Úplně mě to nadchlo, tenhle to nebylo pohledu. A on řekl, víte, jak si vybíráme svoje zaměstnance? Vybíráme já a moje manželka. Vždycky se musíme shodnout, že tohle bude náš zaměstnanec. Víte, co je naše hlavní kritérium? Jsem říkal, tak asi jaká sympatie, nebo jaká vyladěnost, nebo řekněme kvalita toho člověka, nebo potenciál toho člověka. A říkal, ne, ten člověk mě musí iritovat. Já říkám, to je neuvěřitelné. Jak jste na tohle přišel? A on řekl, dlouholetou zkušeností jsem postřehl, že člověk, který mě irituje, je člověk, se kterým mám něco společného a něco podstatného společného. Člověk, který kolem mě projde a je mi to ukradlý, ten se mě netýká. Proč by on měl být mým zaměstnancem? Proč bych s ním měl spolupracovat? Proč by se měl stát partnerem na cestě nějaké společné práce? Musí mě iritovat. To totiž znamená, že ke mně nějak patří. A potom to, co je tam, řekněme, ta věc iritující, to je to téma. To je to téma, který se zpracovává. A já to říkám jako jeden z příkladů, pro mě teda fascinující, člověka, který dospěl tak daleko v tom umění těch vztahů, že překonává ten tradiční předsudek. Ten člověk mě irituje a proto ho nechci ve svém prostoru. Tím říkám to, co jsem řekl na začátku. Chci ve svém prostoru zůstat autoeroticky omnipotentně. No, trošku vyzrálejší duše řekne, ten člověk mě irituje, já ho tady chci. On doplní to, co mi chybí. Evidentně to přináší. Jinak by mi takhle nehejbal žaludkem. Úžasná věc. Takže pokud k tomu přistoupím tímhle způsobem, připustím a přiznám lidem jejich autonomii, začnu jim naslouchat,
a ponechávat jim ten prostor, pak je, a to se vrátím k tomu, co říkal ten Vyskočil, protože já velmi miluju dialog. A dialog je velmi vzácný v našem světě, neboť je to spíše svět monologu. Ale monolog je fantastický v divadelní hře, protože tomu něco předchází. A ten monolog to schrne. Jo? Je tam to umocní, je to jako solo v hudbě. Je tam to prostě posune. Zatímco, na to bych chtěl upozornit obzvlášť, existují v podstatě dva způsoby něčeho, čemu říkáme komunikace. To, o čem tady celou dobu se pokouším mluvit, to bych nazval komunikací. A nebo aspoň pokusem o komunikaci. No? Nemusím zrovna komunikovat, druhý je skvělé, ale aspoň se o to pokouším. Tedy snažím se aspoň zaujmout otevřenější postoj. A já tvrdím, že tak jako všude v tom vesmíru jedna věc přechází v druhou. Jestliže přestávám být schopen komunikace, pak okamžitě musím manipulovat. To lidi neradi slyšeli. A neradi si to uvědomují. Velmi často to slyším, to je jedno, jestli to manžel, manželka, syn, dcera. Je to těžká manipulace. Ke mně přijde klientka a rovnou mi začne přerovnávat věci na stole. A já říkám, co to dělá? On to je tak, jako nebylo úplně v pořádku. A to je můj stolek, to je váš stolek. Proč mi si nejdete? Je to hezký na jednu stranu, jo? Diagnoza je rovnou hotová. Jako. Nemám jako... Ulehčí mě to, v tomhle smyslu to oceňuju, ale v tom jiném smyslu už si rovnou říkám, aha, pozor, tady nepůjde ani tak o komunikaci. Tady bude o manipulaci. Protože to je ta potíž. Jo. Teď se to pokusím vysvětlit nějak jako snad srozumitelně. Manipulace nastává všude tam, kde přicházím už s hotovým postojem, s hotovým názorem, s hotovou konstelací. Nejlíp je to vidět u těch politiků, protože oni v podstatě nejsou vůbec téměř schopní komunikace. Tam prakticky jsou jako jenom konzervy. Zavření konzervy, prostě, který v lepším případě na sebe aspoň narazí, no většinou se minou. Ale v zásadě bych řekl, že typická politická uvozovka debata, s debatou to nemá nic společného, vypadá asi takto. Přichází konzerva rajčatového protlaku a říká rajčatový protlak, rajčatový protlak, rajčatový protlak, rajčatový protlak, rajčatový protlak. Vedle je švestkový kompot. A ten říká švestkový kompot, švestkový kompot, švestkový kompot, švestkový kompot. Tím to končí. V zoufalém případě je tam ještě moderátor a ten řekne, myslíte, řekne rajčatový protlak, švestkový kompot je pro vás přijatelný, švestkový kompot je velice špatný rajčatový protlak. Prakticky. Rajčatový protlak nemá vůbec nic společného. Takhle to asi tak nějak jako vypadá. Akorát bohužel to není takhle jako jednoznačný. Já jsem, kdyby se mi to někdy podařilo, tak bych chtěl navrhnout, aby televize měla takový pořad. Jestli určitě jste někdy viděli, jak jsou ty sportovní, hodně to ve fotbale nebo v hokeji, taková ta tuška. To, že oni vám ukážou akci, sportovní akci, pak je tam zasvěcený člověk a ten řekne, tak a teď si to zpomalíme, zastavíme a teď se na to podíváme. Jo? Tady ten von tady má ten puk a teď tamhle jeden najíždí, tadyhle si jeden najíždí do něj a má tamhle dva takhle. Ty jsou trošku složitější pro něj, protože tady stojí tenhle a tady ten ukazují ty šipky, kam bude dojede. A on zvolí tady tu variantu a podívejte se, tenhle ten to pochopil, namaluje se to tam, zpomalí, zastaví a najednou i já kápu, co se vlastně stalo. I když jsem předtím jako jenom tam viděl puk jako bráně. Já bych hrozně toužil po tom, aby existoval pořad, který by se... Viděli byste politickou debatu, pak by byla tuška, ten analytik by vybral dvě nejlepší debaty, tu by vám znovu pustili, a potom by řekl, tak jestli pak jste si všimli, že tady rečetový protáška, v tuhle chvíli mu spadly koutky, teda takhle, ono to není vidět.
My si to ale zpomalíme. Jo? Na ty dva obrázky za 24 obrázků za vteřinu, tak si dáme jenom ty dva. Jenom ve dvou mu spadly koutky. Co zrovna udělal tenhle šleskový kompot? Že tomu nespadly koutky. Tak se na to podíváme, zpomalíme si to. Trošku si změříme tu intonaci, aby jsme se podívali, jak tenhle ten člověk hovořil, proč ona v tuhle chvíli mu skočil do řeči, proč to neudělal předtím. A tak bychom si to hezky zpomalili, analyzovali, načetli, namalovali. A možná, že potom už bychom se na ty debaty koukali zasvěcenější pohledem. A možná bychom trošku líp rozuměli tomu, v čem ta manipulace vlastně spočívá. Ve skutečnosti, znovu se vrátím k tomu, co jsem řekl před touhletou odbočkou, manipuluju všude tam, kde odmítám komunikovat. Neboť na rozdíl od manipulace, komunikace vyžaduje jiný postoj. Vyžaduje postoj, řekněme, mnohem odvážnější, protože musím být otevřený, nezaujatý a co je nejhorší, musím být připraven, že z komunikace odejdu proměněn. Já jsem jednou se bavil se svojí kolegyní, terapeutkou, a říkal jsem jí, hej, ty podle čeho ty vlastně to znáš? Jako dobrou konzultaci. A ona říkala, počkej, to je taková záležitá otázka, ty mi řekni podle čeho to poznáš ty? Jako já říkám, ty, jako fakt je to těžký, velmi těžký, ale v podstatě jako skoro nejradši mám ten moment, kdy ten klient mi zapomene zaplatit. Proč? Protože je jasný, že to, o čem jsme hovořili, je podstatnější. Že je zasažený, že zapomněl na tyhle ty věci. On pak přijde za půl hodiny, říká, ježiš, prosím, promiňte na to, že hrozně, já jsem zapomněl na peníze. Ale já jsem rád, protože vím, že byl přeladěn na podstatnější otázky, než jsou peníze. Protože opravdu řešilo, skoro všechno je podstatnější než peníze. Pokud se na to podíváte skutečně, jak si nezaujete. A ona říkala, tak to máme asi stejný. Akorát já mám to kritérium jiný, já bych řekla, ale vlastně říkáš to samý, já jsem ráda, když klient odchází ve změněném stavu vědomí, ale nejenom on, já taky potřebuju mít změněný stav vědomí. Potřebuji být taková trošku jako mimo, takový ty běžný zajetý kolej. Potřebuju, aby ten klient se mě taky dotknul, abych já sama měla něco, co mě inspiruje. To umožňuje komunikace. Komunikace totiž vlastně, jak říkám, vyžaduje určitý typ odvahy. V tom ohledu, že riskuju změnu, vstupuju s nějakou otevřeností, ten druhý taky vstupuje s nějakou otevřeností a opravdu se může stát, že já najednou pochopím, že moje žena, kterou znám 37 let, je trochu jiná bytost, než jsem si ještě dneska ráno myslel. A byl bych rád, kdyby ona to taky třeba nahlídla. Že mám ještě jiný rozměry, než který ona ještě dneska ráno připouštila. Že jsem sice jenom chlap, to je pravda, je obyčejný primitiv, ale občas mám sny, který ona třeba nemá a můžou pro ní být zajímavé. A to je, aspoň takhle to vnímám já, to je ta společná látka. No, to je to, co vzniká vlastně mezi těma lidma a má to často daleko větší hodnotu, větší trvalost a větší sílu, než ten jednotlivec sám o sobě. On je sám svým způsobem jako, řekněme, snad zanedbatelný, nechci říct úplně zanedbatelný, ale není tak podstatný, jako to, co vzniká. No, jako to, co vzniká. A ještě než otevřeme nějakou diskuzi, tak bych chtěl říct poslední věc, která ale pro mě a z mý terapeutické zkušenosti se ukazuje jako úplně nejpodstatnější. Byť se může mnoha lidem zdát, že to je ta největší zhůvězivost, co tady dneska slyšeli. Jak jsem řekl, vztah reprezentuje nějakou vztaženost. Přinejmenším dvou subjektů, já pořád zdůraznuju přinejmenším dvou subjektů, protože dva subjekty, jenom dva subjekty tam téměř nikdy nejsou. Vždycky je tam aspoň soused, sousedka, pes, milenec, milenka, ten, co vám muší na dveře, ten exekutor a tak.
To pole je poměrně komplikovaný. Ono někdy, aby se v tom člověk aspoň trochu zorientoval, tak je lepší to edukovat na to já, ona, nebo ona, on. Přesto je tu jedna věc, kterou si velmi málo kdy uvědomujeme, ale já bych ji chtěl zdůraznit. To, že existuje nějaký vztah, zároveň také znamená, že existuje nějaká vzdálenost. Vím, že to, co teď řeknu, bude připadat, jak říkám, hodně lidem asi divný, ale jsem přesvědčený o tom, že pokud člověk dostatečným způsobem kultivuje vztahy, to znamená vztahový pole, ve kterém žije, takže může dospět až do té fáze, nebo si ji aspoň přiblížit. Já vlastně neznám člověka, který by v té fázi opravdu byl. Ale přesto jsem často si všiml, že existují určitý situace, zejména to bývá tady zajímavé, zejména to bývá třeba při rituálech. No, možná proto ty přírodní národy tak rády a často realizovaly rituály, ve kterých se vlastně naladili na ten vyšší stav vědomí. A to je stav, ve kterém vzdálenost mezi lidmi už není. A vzdálenost už tam najednou není. Jestliže na počátku toho vývoje je tady jednotlivec uzavřený v bublině sebe sama, pokud se ta bublina pootvírá, ten člověk se vlastně transformuje a proměňuje skrze ty dialogy, skrze ty setkání, skrze ty vztahy, tak může dospět až tak daleko, což já považuji vlastně za už hodně blízký božskému vědomí, že žádný vztah a žádná distance neexistuje. Proč myslíte, že Indián zdraví druhého člověka, zdraví tebe, ty jsi mé druhé já? Proč to asi říká? Proč asi říká? Já jsem jenom jiný ty. Jak může člověk, nevím, jestli si to, já když třeba někdy se svojí ženou mluvím o takhle hlubokých věcech, tak ona vždycky připomene jednu věc. A mi připadá neuvěřitelně silná. A hodně lidí to takhle vnímá. Je to taková, dokonce když jsme vysvědli děti, tak to byla taková pohádka, který Kemr tam dal, tak to měl nějaký blouda, který ho všichni tak divně jako podvedli. A on tam tou svojí úžasnou hořkostí říká, jak může člověk zradit člověka? Jak to může dělat? To je ten stav. To je ten stav, který bych považoval já v tomto smyslu za cílový. Jestliže jsem pochopil, že druhý člověk je jiné já, kde může být rozdíl mezi ním a mnou? Kde může být distance? Kde může být ta vzdálenost? Nemluvím teď o ulpění a o závislostech a jak jeden myslí na druhým. To ne, o tom nemluvím. Jo, jak často nevíte, kde jeden končí a kde druhý začíná. To jsou takový chuchvalce. To je bohužel, to jsou vztahy jako velký neumění. Ale ta síla toho, že člověk je tak jakoby otevřen tomuto typu vědomí, že chápe, že ten druhý je jiný on. Doufám si říct, že pokud pěstuju vztah jako umění, tak nutně musím dřív nebo později dospět do této fáze, ve které vztah končí. A doufám si říct, že vztah je vystřídán stavem. A že ten stav je stav jednoty. Já jsem v té knize o tom, v té psychologii souhlasu, tím bych asi uzavřel tuhle tu část toho setkání. Popisuju tam takovou věc, která se stala mně. Jo. Bude to znít teda teďka asi šíleně a doufám, že tady je nevodozumovou do bláznice, ale mně se stalo asi toto. Procházím takhle po Pražském hradě. Šel jsem hodně tu z Pohořelce, takže jsem takhle přicházel ze zadu. Na tom druhém pražském nádvoří je studna. Takhle po levé ruce jsem měl chrám svatého Víta a chtěl jsem přes tu velkou bránu vyjít na Hradčanský náměstí. A tak jsem si v klidu šel, takhle ponořený, nějak jako byl hezký den, taková příjemná meditace to byla. A najednou z toho prvního hradního nádvoří proti mně vyšla celkem slušná velká parta italských turistů. Slušně rozdíl, takových těch jako... To si myslím, že to jsou vztahy jako teda velký neumění. Protože to potom znamená, že jako
já nejsem jenom já, ale já jsem všech těch ostatních jako 200 kolegů z autobusu a všichni nám uhněte, že my nebudeme duchem přítomní. Jo, my jsme taková velká, ten chuchvalec. To není nikdo. Ale já jsem tak na to koukal, říkal jsem si, to jako, co pak se mi chce se skrze nějakou propejtat. Jako. Vůbec se mi nechtělo v tu chvíli z tohle energii mít něco společného. Ale jak jsem si řekl, chtěl jsem přijmout ty studny a řekl jsem si, zabočím doprava. Tam je taky jedno takový menší nádvoří, že to vezmu tady. A v tu chvíli, to jsou takové věci, které, když se člověku v životě stanou, tak potom už opravdu si dovede představit, že se stanou nikomu jinému. Jsem uslyšel celkem jasný hlas, který přicházel, nevím odkud. Věděl jsem, že to není můj vnitřní hlas, ani žádný můj vnitřní dialog. Říkal něco, co jsem slyšel poprvé v životě. A já ho mám spojený teda se stavem Kristus. Nemyslím Ježíš Kristus jako na tom kříži. Se stavem probuzeností, jo? Buddha, Kristus, Laoce, Platón, tyhle ty týpkové. A ten hlas řekl, byl takový pozoruhodný, jasný, světelný, přátelský, veselý. A řekl velice takovou zvláštní větu. Řekl, po cestě jdi vždy buď sám, a nebo se všemi. Nikdy s mnohými. A to jsem takhle zamusel doprava, to jsem tam nějak prošel. Od tým, kdo já můžu říct, a je to teda už docela 20 let, jo, co jsem to nezažil. Nemám odpověď na tuto otázku. Nemám. Jasně jsem cítil, že to přišlo z úplně jiný úrovni vědomí. Ale přesto jsem přesvědčen, že to je shrnutí toho, co jsem se tady snažil dneska říct. Po cestě jdi vždy buď sám. Buď sám sebou. Nekoukej se ani vpravo, ani vlevo. Nesleduj, co dělá někdo jiný. Dělej to, protože to chceš dělat ty, nebo to nedělej, protože ty to dělat nechceš. A pokud to vydržíš dost dlouho a staneš se sám sebou, pak můžeš jít se všemi. Ale nemůžeš někoho vyloučit a říct, ten se na tuhle planetu dostal takovým nedopatřením. Ten tady nemá co dělat. No, protože to už jako mluví, že něčeho tý prozřetelnosti, že jo? To je jako kdyby člověk řekl, no já jsem trochu chytřejší než prozřetelnost. Tenhle člověk tady nemá co dělat. Ne. Jdi buď sám, anebo se všemi. A to je to, co se snažím říct. V tu chvíli už nemůže být distanc. Neboť ty jsi jiný já a já jsem jiný ty. Samozřejmě, že my většinou narážíme na to, že ten druhý to takhle nebere. Ale můžu vám říct, že zkušenost říká, že pokud to člověk je schopen takhle brát, tak se mu ten svět vlastně opravdu otvírá, protože může v těch druhých lidech potkávat sebe. Ne svoje ego, ale svoji podstatu. Ne svoje chtění, ale svoji božskou úroveň. Tam myslím, že směřujeme a odhaduju, že za 7,5 miliardy let se tomu trochu můžeme přiblížit. Ještě řeknu jeden příklad, abych nemluvil, některý lidi si myslí, že když budu vám příklady ze svého života, že chci nějak soustředit pozornost na svou osobu. Většinou to byly lidi, kteří teď jsou v té osobní úrovni takový lapený, ale dovedou si představit, že je to už v jiný úrovni. Jung popisuje takový případ, který je fascinující a v jistým smyslu přibližuje to, co jsem se tady snažil říct. Vzal se jedný ženě, která, byl to vlastně sen, který věštěl její smrt. Ona to ještě nevěděla v tu dobu, kdy se jí tenhle ten sen zdál, ale jako zpětně se ukázalo, že to je jeden ze snů, který tu smrt věští. Zdálo se jí, že ve škole vedle ní sedí v první lavici a vedle ní sedí lidi. Koukala po těch lidech a zjistila, že jsou to známí. Až potom si uvědomila, že to byly lidi, kteří jí zemřeli. Že těsně vedle ní seděla ta paní, která umřela jako minulý týden. A takhle to tam jako bylo. Ona tam tak sedí v tom, ve snu si většinou člověk tyhle otázky moc neklade. Sedí tam, čekají, až přijde někdo, kdo má přednášet. Furt nikdo nejde. A tak se obrátí na tu, která sedí vedle ní a říká, prosím tě,
kdo přijde přednášet? Kdo tady bude přednášet? A ta paní říká, no ty, já a o čem? No, co jsi se odnesla za života? Co jsi pochopila, co jsi nepochopila? Kdy jsi byla šťastná, kdy ne? Jaký je tvoje poznání? Tak ona vstane a začne těm lidem vykládat tady o tom, co nikoho nezajímá. Co nemůže nikoho zajímat, protože každý je plný toho, co on má, nemá, by chtěl, nebo by to nechtěl, co pochopil a nepochopil, jak může k němu ještě dotýct něco, co jiný takhle má. A ona říkala, to bylo neuvěřitelné, s jakou pozorností ty bytosti naslouchali mýmu vyprávění o mně. A Jung, když si vyslechl tuhle věc, tak řekl, zkuste najít mezi živými takové publikum. To by asi byl ten rozdíl. To by asi byl ten rozdíl. Tam bychom to mohli tak trochu nabídnout. Možná za těch 7,5 miliardy let tam by třeba bude. Že budeme umět vlastně ty vztahy vycizelovat a vyčistit do té míry, že vlastně ta distance zmizí. Zatím nám nezbývá, než si užívat právě ty distance, ty odlišnosti a určitýho druhu iritování, který je přece tak inspirativní, pokud nás zrovna nezvedá ze židle a nedohání nás k zuřivosti a k nějakému typu násilí, který mohl zrovna řekl, že je až tak velký ve vztazích. Tak já jsem se pokusil načrtnout to téma v rámci svých omezených možností, v rámci nějaké své terapeutické praxe a doufám, že aspoň trochu vás to nějakým způsobem inspirovalo. A mě by teďka zajímalo, jestli máte něco k tomu. Nedávno u mě byl takový pán, přišel po přednášce, zajímavý, protože je byl z 8 známek posedlosti 7. Ale byl úžasný. V jistém smyslu to byla rizí energie. Vychrlil tam na mě takových věcí, že jsem opravdu byl rád, že jsem stále ještě na nohách. Ještě on byl výborný, jak to komentoval v přímém přenosu. Tak on na mě něco chrlil a pak říkal, koukám na tě vaše oči, vy teď meditujete. A tak prostě. Člověk potkává lidi jako různý stavek a on potom řekl, ale mám jednu kritickou poznámku, já mám shlídnutý všechny ty videa s váma a vy na konci vždycky říkáte, jestli všechno se ptáte, jestli všechno bylo jasné. Prosím vás, vždyť to je naprosto nejasný. Jak se můžete ptát, jestli je někomu všechno jasný? Vy spíš tam tu hlavu zamotáte těm lidem. A pak se jich ptáte, jestli je to jasný. No, takže já nebudu ptát, jestli je všechno jasný. Spíše se zeptám, co k tomu někdo má. Případně nemá. Nebo proti tomu, nebo vedle toho, nebo mimo to. Otázka je, jak jsem tady zmiňoval toho Konstantina Kinského, který vybíral ty zaměstnance se svojí ženou a byla potřeba, aby je editoval. Možná, že jsem to asi neřekl úplně srozumitelně, ale on právě zdůrazňoval, že vy se ptáte, jakou roli v tom hrála ta žena, myslíte, to je jeho žena. Já jsem si myslel, že jsem to řekl, ale je možný, že nikdy ani jednou něco říct jako nestačí. Já mám takovýho syna a on už je teda nejmladší z těch mých dětí, jo. A teprve u něj mi došlo, že to právě vlastně nestačí, jo. Že vlastně někdy je opravdu ani stokrát, ani tisíckrát a možná ani milionkrát, to prostě nestačí, jo. A přesto člověk to musí pořád říkat.
Protože když to řekne po milion a první, tak se ta druhá bytost na druhém konci drátu jako najednou jako probere a řekne, a proč si to neřekne? To je úžasný, jo? To je takový, je to taková odměna jako, za to, že člověk vydržel. A takže jakoby on to zdůrazňoval tak, že samozřejmě on vybírá ty zaměstnance se svojí ženou a ten zaměstnanec se musí iritovat oba. Oba se musou, kdyby jako jenom ten manžel řekl, hele, mě irituje. A žena by řekla, no ale mě teda vůbec neirituje. Možná by ten muž mohl zkusit obchvat koněm a říct, no ale mě irituje fakt hodně. A teď mě irituješ ještě i ty. Nevím, jako jak by to zafungovalo, ale rozhodně tak jak nám to sděloval, bylo jasné, že to je to, na čem se prostě musí oba shodnout. Jo? Možná, že každý ho irituje něčím trochu jiným, ale musí je iritovat oba. Jinak ho nepřijmu, to by jako nefungovalo. Ale děkuju. Myslíte, tak ho propustí? Promiňte, ale už nás neirituje. Ne, ono totiž víte, to narážíte na velmi samozřejmě žírnou půdu. Protože skutečně to, že mě někdo irituje, znamená, že s ním mám něco společného. Obvykle to bývá vzájemný. A samozřejmě tím jazykem té analytické psychologie bychom museli říct, že to je něco, co nebylo integrováno. Je to něco, co mě irituje, protože to ke mně patří, ale zároveň mě to irituje, protože jsem to ještě nezapracoval do celku, do totality svojí existence, jo? Do té úplnosti se vlastní. A proto je dobrý s tím člověkem navázat nějaký, pokud možno teda konstruktivní vztah. Jo? Jako někdy se může stát, že prostě se to nepodaří. Ale, a to je pak lepší, ještě než se všechno, jako, než všechno lehne popelem, tak včas jako od toho. Ale pokud se podaří, aby ty jednotliví partneři tomu přistupovali pokud možno vědomě, tak dřív nebo později musí dojít k tomu, že samozřejmě už ta iritace není tak jako silná, ale je level, na který se ta společná věc dostane, je prostě vyšší. Je vyšší o tu integrovanou věc, protože byla přijatá, byla připuštěná dovnitř a navíc ještě byla prosvětlená světlem poznání. A mezi tím taky ještě ta kyselá hruška už jako může být i sladší. A ne tak tvrdá. Jo? A může být už připravená k té konzumaci. Takže já myslím, že nevím, ale jestli budu mít příležitost, tak se zeptám, jestli pracovní vztah končí tím, že nezlobte se, už mě nevěřujete. Najděte si jinou práci. Doufám, že to tak není. Přimlouval bych se za to, aby ten stupeň, na který se společně ty lidi dostanou, byl opravdu zajímavější a tím pádem bohatší o tu část, která zatím nebyla integrovaná. Ono někdy totiž pomůže. A to taky vlastně na to často zapomínáme. My si často myslíme, že třeba komunikace spočívá v tom, že musím přijmout všechno tak, jak mi to ten druhý vlastně předkládá. Ale já mám velmi dobré zkušenosti s tím, protože se to někdy stane, jo? že ten druhý, nebo že mně se to jeví tak, že on to tlačí spíš dolů, nebo dokonce mě tahne dolů. Jo? Protože se mu zdá, že jako nahoře tam nějak se mu to nelíbí, bylo by lepší, kdyby jsme byli oba dole. A já jsem si xkrát všiml, té terapii to vlastně na to člověk naráží téměř dnes a denně. Když vlastně nedopustíte tento určitý jako podstřel, tak ten druhý, pokud chce udržet, buď musí začít manipulovat, a nebo aby udržel tu komunikaci, tak prostě jde na ten vyšší level. Jo, je to, a samozřejmě je za to sám potom rád, protože i jemu je tam líp. Jo, jenom třeba tam ještě není jako tak
a naučený a navyklý. Ale moje zkušenosti jsou s tímhle tím velmi, velmi jako plodný po této stránce. Já jsem říct takový příklad, ale radši ho si nechám pro sebe, protože příliš metafyzický. Jsem tady jeden metafyzický dneska řekl. Ano? To je úžasná synchronicita. Vy jste tak hezky se do toho pustila a už tady máte zrcadlo. To je dobrý, co říkáte, a já bych to stejně doplnil. Na mě si slyšíte z toho i vzadu. Že tady paní říká, že vlastně je možný se jako podívat na to tak, nebo že takhle ona tomu rozumí, že ten druhý mě zrcadlí mě. Tedy jestliže chci zlepšit ten obraz, který vidím v tom zrcadle, že teda mě nezbývá nic jiného, než si trošku líp tu pěšinku prostě učesat nebo takhle. Jo, jako se zlepšit to na sobě. Když se mi to nelíbí v tom zrcadle. To je úžasné, co říkáte, a rozhodně to tak je. Ale v těch mezilidských vztazích to není jenom tak. Já bych řekl, že v určitý úrovni, kterou vnímáme ten svět, to takhle rozhodně funguje. Ale jelikož ten, proto jsem řekl, že jsou to dva subjekty, minimálně dva subjekty, a ono je teďka potřeba rozlišit subjekt a objekt. Řekl bych, že tahle ta sklenice v tuhle chvíli je objekt, protože ona nemá svoji vlastní subjektivitu, která ona nějakou určitě má, jo, ale já ji tam jako nevnímám, pro mě tam vlastně není, jo, proto ji můžu vlastně vzít a napít se s ní, nebo se položit zpátky, ale jelikož člověk subjektem je, tak on tu subjektivitu má. A proto se mi taky může stát, že když k němu přijdu po druhý, tak on už nebude na stejném místě, dokonce nebude ani ve stejném stavu. Protože právě, to znamená, že já bych jako trapně řekl, to zrcadlo je dynamický. Je dynamický, je živoucí. A z tohoto pohledu je tvůrčí a kreativní. Takže vlastně to není jenom takhle. Je to tak a ještě je to mnohem zajímavější. Je to, proto tvrdím, že ta komunikace je vlastně kreativní práce. Jo, tohle v jistém smyslu funguje. To je pravda, jo, ale já to totiž říkám ještě z jiného důvodu. Naprosto souhlasím s tím, co říkáte. A určitě je to tak, že pokud mám ve vztahu nějaký problém, tak první, co bych měl udělat, pokud jsem teda zvolil poctivý přístup, je tenhle ten subjektový. To znamená, že se dívám do sebe a co mohu, to proměňuji. Jo, s tím nějak pracuju. Ale může se taky stát, a docela se to i stává, že ačkoliv jsem již celou tuto práci udělal, respektive udělal jsem to, co bylo v mých silách, narazil jsem na hranice svých sil, v dole už jako jsem na hlíně, už tam jako nemám z čeho brát, tak přesto se může stát, že na té druhé straně se vůbec nic neděje. A já si myslím, že pak, když jsem vyčerpal možnosti subjektivity, pak mohu udělat i jiný druh kroku. A to je ten, o kterém jsem mluvil. Mohu například říct, ne, tady končím. Tady jsem došel na hranice těch možností, další krok už směrem k tobě nemůžu udělat. Nebo nemůžu, neudělám prostě. Tak se třeba postav na hlavu. Protože velmi často doporučuju, Jung má takový článek, takový esej, který je velmi zajímavý a jmenuje se přímo manželství jako psychologický stav. Nebo vztah.
Andělský je psychologický vztah. A on říká, upozorňuje, že teď se budeme bavit raději technicky, jo, předtím jsem tak jako byl hodně vysoko, se vrátíme trošku víc na zemi. Téměř ve všech vztazích, které jsou nějak ustálené a už se vytvořily nějaké koridory, nějaký svůj svět a svůj život, se stává to, že jeden z těch partnerů toho druhého zahrnuje a ten druhý je zahrnován. Jo, to tam ten Jung zdůrazňuje. Představme si, a samozřejmě, že je to vždycky promluvivý, zkusme si představit, že manžel je dobře ekonomicky situovaný a manželku ekonomicky zahrnuje. Ona je ekonomicky zahrnována, je jí fajn, jo, její podpresnávce fajn. Samozřejmě, že se může stát, že manžel pocítí taky potřebu být ekonomicky zahrnutý, ale jeho už nemá moc kdo zahrnout. To je tak. Ale může si uvědomit, že například citově ho zahrnuje jeho žena. No, on je zahrnutý citovým bezpečím, citovým komfortem, cítí se velmi dobře. Jo? Samozřejmě, že problém nastane ve chvíli, kdy manželka bude od manžela chtít, aby jí citově zahrnul. Na to on jí řekne, ty, jako, když bychom se bavili, jako, já jsem, dělám všechno pro to, abych tě zahrnul ekonomicky, aby si cítila bezpečně, ale ještě k tomu citově promiň. Jo? Tam narážíme na ty věci. A nebo jí třeba řekne, víš co, tak tě zahrnul ekonomicky, já tady zahrnul citově. A je to jako kozel zahradníkem prostě. No, pak nastane totální chaos. Je lepší, když se každý drží svýho kopyta a vlastně zahrnuje toho druhého to, v čem on je schopen, tak si tohoto. Jo? A proto říkám, že v tomto smyslu je možný dostat se na určitou hranici, za kterou už dá to vlastně možný rozvíjet. Někdy je, a to je taky dost jako dost léčivý zkusit si připustit, že často to mají ženy, že ten muž je takový projekt. Vlastně jako, a žena, když si vybírá muže, aspoň jsem téměř na našeho výjimku, tak ona vlastně sice vnímá jeho současnou, jako současný nějaký stav, ale především vnímá jeho potenciál. Takže v lepším případě jí ten momentální stav až tolik nevadí. Dokonce si může říct, no, to zvládnu. A hlavně s tím něco udělám. To je jako tvarný materiál. On se naučí zuby si čistit. Teď si trenérky mění jednou za měsíc. Až to bude dělat hodin, tak už budu spokojená, jo, a tak dále. Vlastně je to ten projekt, jo, ona vnímá vlastně tu potenciálitu a samozřejmě, jakoby, proto pro ženu je někdy velmi komplikovaný vlastně přijmout toho muže takovýho, jaký on je, teď. S těma trenérkama jednou za ten měsíc, jo, když je to vlastně nepřijatelný samozřejmě. Ale prostě zkusit to. Je to pro ženu velmi obtížný, stejně tak jako pro muže. Muž to má zase přesně naopak. Jo. Muž tu ženu bere tak, jak teďka ona je. Takhle, jako ona se mu jako jeví. To znamená, že samozřejmě pro něj je zase naopak velmi komplikovaný ten zážitek, že se mu nějak jevila. Protože jako výkladní stín byla v pořádku. Na to on jako nastartoval. A teď najednou zjišťuje, že jsou tam ještě jiný záležitosti. Tam původně on jako buď neviděl, nebo dokonce byly jako věci šikovně ukrytý. Moje máma, který je 80 a myslím, že má právo už se vyjadřovat po některých věcech obecně, tak řekla, žádná žena ti svůj magii neukáže hned. To by musela být sami proti sobě. Takže tam zase máme ten možný frustraci, no, protože jako většinou, když si představíte celoživotní partnerství, tak pokud jako někdo k někomu je kritický,
tak ta žena by asi řekla, nejvíc mi u tebe stejně vadí, že ty jsi zůstal stejný jako na začátku. A ten muž by asi v tomhle případě řekl, ty jsi se ale hrozně změnil. Takže já se troufám říct, že jsou určitý, řekněme, většinou to bývají takový, během toho manželství se to zase až kolikrát nestane, takový opravdu vyhrocený záležitosti, ale někdy bývá úžasně léčivý prostě přijmout věci tak, jak jsou. Hol prostě už si měníš ten jedný každý týden a mně to fakt stačí. Je pravda, že soused s jedním obdem. No ale on je takový pod pantofle. To ty seš aspoň pravdě. To je někdy velmi léčivý, jo? Protože člověk prostě si připadá přijímutej takový, jaký je. Já nevím, že je permanentně, jako, že rozhovor s manželkou je rozhovor s kandidátem. A stejně tak zase i ta žena prostě může si dovolit přece jenom jistý druh proměny a transformace a chodit i na hajky, i když manžel by radši vzal sebou do hospody, ale víš, co ty si dojde na pivo a já si dojde na to hajky. Tak jo, tak jo. Ale netlač se do mě doma, jo. A pak může nastat vlastně určitý druh harmonie do celé pohody. Ale vrátím se ještě k tomu, co jsem řekl předtím. Každý z nás má právo v tom partnerství říct, hele, jako ty si dělej, co chceš, ale se mnou nepočítej. Myslím si, že to je svatý právo každého ve vztahu a pokud toto vlastně se bojíme udělat, pak budeme buď manipulováni, ale vlastně kdo je manipulován, ten taky manipuluje. Lidi to nerady slyšeli, ale je to tak. To znamená, že jdu na úroveň, opouštím úroveň komunikace a jdu na úroveň manipulace. Ano? Ohledně ty manipulace, je to vás podobně. Prosím, rozhovor, kdy se komunikuje s nějakým problémem, třeba s nadřízeným, a jedná on připustí nějakou změnu, tak vlastně se ho to osobně dotýká. A z té komunikace přichází manipulaci, aby tu změnu musel udělat. Jo. A je nějaká finta toho manipulátora, No to si, že ty vzadu. No to ta otázka nebyla úplně jednoduchá. Já se teď ještě říct jednou. Ať vás slyším. Dobrý večer. Takže ještě jednou. Pracovní rozhovor, třeba s nadřízeným, a přišli se problém, třeba pracovní. A samozřejmě oba dva přicházíme s nějakým názorem na tu věc. A teďka ten nadřízený jakoby chtěl třeba vyhrát v tom, ale musí připustit nějakou změnu, že to třeba nemohlo být, tak muselo být, tak jak on to představuje. A jak je to tu změnu, tak se ho začne osobně dotýkat a z té komunikace přijde v manipulaci, aby mě manipuloval do toho svého koridoru, kde mě chce mít. A já samozřejmě, i když mě to irituje, tak nechci se jen tak lehce zdát, takže nějaká vlastně finta, jak se zpátky vrátí k té komunikaci, i když se už cítím manipulován jít vlastně tam, kam nechci. Ale to je vlastně otázka, která podle mě míří někam do dalekosáhlejších oblastí, které prostupují celou naší realitou. A já pro sebe, pro zjednodušení, tomu říkám armáda. A vlastně je zajímavý, když se podíváme na to, jakým způsobem jsme vychováváni a jakým způsobem jsme vzděláváni, tak můžeme postřehnout v určitém smyslu, že se sem rodíme jako originály. Já to občas rád přirovnám k tvaru kamene, který má každý ten kámen, má svůj tvar, má svůj velikost, má svůj tvar, je vlastně tak, jak je perfektní. Ale když budu chtít stavět zeď z kamení,
tak budu muset každý kámen zvlášť nějak, a to je ta komunikace, budu muset zvlášť nějak jako poznat a poznat místo, které mu patří v té zdi. Že on má své místo a na tom místě ten kámen funguje skvěle, na jiném místě ne. A tak budu muset vlastně, tak mi to dá daleko víc práce, ale pravda je, že když tu zeď postavím z těch kamenů, tak ona bude celkem jako zajímavá. Ale náš systém vzdělání a výchovy a celý té socializace je postaven spíš na tom, že jsme celkem chytce, nebo spíše prakticky, si všimli, že když z těch kamenů, jako neotesaný, jsem to měl vždycky hrozně rád, když mi jako malýmu říkali, že jsi neotesaný, otesáme, otešeme kámen do dva ruci. Pak je totiž úplně jedno, co mi zrovna přijde pod ruku, protože ty cihly tam můžou mrskat jednu za druhou a zemřívne taky. A to jsou firmy, to jsou školy, to jsou veškeré vlastně naše společenské zařízení. Dokonce nějaká paní, která tady zkoumá školství, tak ta její věta byla úžasná, že? Taková starší dáma, člověk by se celkem jako usedlá, ale v klidu prostě vám vysvětlí, v čem to školství je šílený. A pak vám na závěr řekne, že za 200 let se zřejmě podíváme na současný stav školství a bude nám připadat úplně stejně, jako když se dnes podíváme na inkvizici. Úplně stejně. Pohled zpět bude asi příšerný. Možná, že na ty firmy ten pohled bude stejný. No? Já tomu pro sebe říkám armáda. Je to prostě armáda. A problém, ono by to totiž problém nebyl, jo? My jsme to si nepodívali. Ten problém spočívá v tom, že jsem se nenarodil jako cihla. Cihlou jsem se stal. Nebo bych se měl stát cihlou. Ale já furt nějak si pamatuju na ten kámen. Pořád si pamatuju na ten svůj přirozený tvar, pořád si pamatuju na ten svůj původní podíl na přirozenosti. A tak jsem ve dvojí situaci. První situace říká, staň se cihlou, ať tě můžeme šoupnout prostě tam, kam potřebujeme. A možná ten šéf by měl být lepší cihla než ten druhý. Takže váš problém je větší než jeho. On už je celkem dost jako cihla. Která se tak jako podivuje nad tím, že některé cihly ještě nemají úplně pravidelný tvar a hůř se s nimi pracuje. A vy si říkáte, já bych si chtěl nechat kusek tý svý přirozenosti. Proč bych měl jako se nechat, že navíc vidím to na šéfovi, že jo, chudák prostě. Nechtěl bych dojít tam, kam ušel. Nejvíc jako jeho pozice se nevidí, ale jako nechtěl bych být na tom tak, jak to bylo psychicky. A já si myslím, že tady je vlastně je to velmi komplikovaný, protože vy máte jedinou možnost, a to aspoň kterou vidím, jako která by fakt fungovala, ale je to zároveň možnost, která možná ohrožuje vaši pozici v té firmě. To znamená, že vy můžete rovnou, já jsem to takhle dělal vždycky, no. Vysílal jsem pořad, řekli, chceme po tobě diskuzní pořad, psychologický. Tak jsem prostě udělal diskuzní pořad, přišel šéf a řekl, ještě jeden takovýhle pořad a padáš. Tak jsem udělal ještě jeden takový pořad a padal jsem. Jo, jako, to je vlastně nejjednodušší varianta. Úplně nejjednodušší. Ale mnoho lidí se vzdráhá dělat to takhle, protože se jim zdá, že jako je dobrý zaplatit třeba složenku nebo hypotéku. A pak už jsem ve dvojí mohlý. No, pak jsem ve dvojí mohlý, protože chtěl bych být tak přirozený, jako jsem se narodil, a zároveň vidím, že když budu jako ta cihla, tak se nebude líp fungovat. Budu se hůř cítit a líp se nebude fungovat, zatímco v druhém případě se budu líp cítit, ale hůř se nebude fungovat. A já si myslím, že člověku nezbývá, než si zvolit jako v rámci tady toho svojí cestu. Protože aspoň mě říká zkušenost toto. Každý člověk je zároveň tím přirozeným tvarem, takovým, jaký se narodil, a zároveň je do nějaké míry tou cihlou. A záleží na tom, s čím chcete komunikovat vy. To znamená, že já v těch případech vlastně míň komunikuju s tou cihlou a víc s tím srdcem, jo, víc s tou přirozeností. A většinou to stačí na to, aby člověk to v sobě trochu víc probudil. A sám, který řekl Milan, i ten úředník řekne, víte co, tak pojďte na jedné společnou cestu. A nebudeme si tou regulí
toho debilního zákona, který byl vymyšlen kvůli blbcům. A úplně blbců je vždycky daleko méně než inteligentních lidí. To je strašně zajímavé. Evropa funguje tak, že naše tempo určuje nejpomalejší, naši inteligenci určuje nejblbější a naší komunikaci určuje ten prostě, který není schopný komunikovat. V tom jsme jako zajímaví. Já bych řekl, že to je výsledek naší dohodnutelnosti, tomu jsme dospěli. A proto já se většinou pokouším ve všech těch případech komunikovat s tou bytostí, s tou lidskou bytostí. A přinejmenším vím, že jsem udělal všechno pro to, abych teda povzbudil tuhle stránku. A samozřejmě je hloupý říkat, se bavit na stavebním úřadu, kde vám řeknou, víte, ten váš dům je fakt úžasný, já vám se strašně líbí. Ale ten komín, on by měl být o metr nižší. Proč by měl být o metr nižší? Že on takhle zasahuje do té jako krajiny a ten výhled vlastně potom tamhle jako ten dům prostě každý vidí jenom z podhledu. Jako. Abyste to viděli z té úrovně, nemusíte vlézt na strom, jako, aby vám to nebylo. No, na pane vědoucí říká, že to mi potrášte jít trochu vejímat. Jo? Je to složitý, ale jako, jak říkám, je dobrý vědět. Určitě se šlo jako tady armáda a fakt jako naprostej blbáko. A navíc ještě totiž funguje jeden psychologický moment, který je dost šílený. No. A věřím tomu, že každý na něj musel vzniknout pozdět narazit. Už Římaní měli úžasné pořekadlo. Každý senátor je inteligentní, citlivý, laskavý a přátelský člověk. Ale senát, to je bestie. Proč? Protože jestliže se už jenom dva lidi mají domluvit, tak jejich vnitřní kompetence klesá o 98%. Už jenom, aby se domluvili. Jo? Z důvodu, o kterých jsem tady mluvil. A tak si představte, jak to má být, když se má domluvit 100 lidí. A nebo 1000. No, tak jim nezbývá, než prostě namalovat takhle ty koridory a když se prostě držet. No? A když se pak nakonec nikdo necítí může. Já myslím, že to slovo umění je na to druhé. Je to umění. Zůstat sám sebou a přitom ještě si udržet tu toho fleka. Tak ještě má někdo k tomu? Ano? Jaký význam v tom vztahu má práce se stínem, případně co tam vlastně, jakou roli tam hrajou archetypy? To je skoro otázka, možná, která by se zasloužila věnovat se tomu úplně celý den večer. Jo? Takže mě trochu mrzí, že to tady budu muset vzít trochu jenom tak fakt schematicky. V zásadě je to tak, že archetyp je, řekněme, něco jako orgán duševní nebo duchovní, spíš duchovní než duševní. Ne? Tak jako vlastně každý člověk má žaludek a srdce a plíce a játra. A když se narodí bez nich, tak vlastně to není slučitelný se životem, tak úplně stejně máme tyhle ty vnitřní orgány. Jo? Jsou to určitý archetypy, tedy vnitřní obrazy, které tvoří základ našeho bytí, i když většinou zcela nevědomě. Možná právě ve vztahu, jeden z nejpodstatnějších, a myslím teď vztah muž-žena, to jména, jeden z nejpodstatnějších archetypů je archetyp stínu. Protože ve stínu se vlastně personifikují a zobrazují méněcenné vlastnosti člověka. Tak jako člověk vrhá stín, tak i vnitřně má méněcenné vlastnosti a ty budou vždycky, to je to, co jsem tady řekl s tím, že ten muž je trošku slamej, že něco viděl v té výloze, ale pak zjistil, že ve sklepě jsou horší věci, jenom má krásnou větu. Manžel si původně myslel, že si bere svoji manželku a netušil, že ložnici s ním bude zbývat i jeho tchýně. To může patřit do toho stínu. Jo, do věcí, které předtím nebyly vidět a najednou vlastně jsou často mocnější. Já někdy říkám lidem, zkuste si představit, že to, co se vám při těch námluvách tak líbí a co považujete za velmi vtipný, humorný, s čím přichází ten druhý partner, vám po několika letech trochu zhořkne a bude to přesně to, co vám bude nejvíc velmi.
To se nejvíc sám připadalo vtipný na začátku. A ono je to tak, jo, že ten vtip na začátku fakt je vtipný. Na konci už tolik ne, jako když ho slyšíte prostě po tisící, tak možná vám začne docházet, že vůbec není vtip. Že to myšlení velmi vážně. Mě dokonce říkala právě na téma toho stínu. Mě nedávno říkala jedna klientka, úžasný takový vtip, který čím díl o něm přemýšlím, tím se mi zdá lepší. A já na jednu stranu je úplně jakoby banální. Jo. Ideální manželství. Víte, jak vypadá ideální manželství? Vypadá asi takhle. Ten muž je idiot. A ta žena si toho nevšimla. Nějaký z začátku nepřišel, tak si ho nechte si ho rozlidit. A vlastně to se týká toho archetypu. Protože totiž vlastně vztah ke stínu, to znamená k nejecnosti, k té inferiorní straně vlastní duše, má muž a žena odlišný. Muž se svý, a nevím, jestli je to přirozenost, ale asi to bude přirozenost mužská, muž usiluje o dokonalost. Jeho zvláštní posedlost je dokonalost. Jak se má stát muž dokonalý? Aspoň ve svých vlastních počích samozřejmě. Zvenku je jeho nedokonalost příliš nápadná. Ale aspoň on sám, aby tomu mohl věřit. No samozřejmě tak, že se zbaví svých nedokonalostí. Co má s ním dělat? Svou nedokonalostí. No tak ji prostě vytěsní. Nejlíp ji vytěsní tím, že ji promítne do okolí. Kdo je tak asi nejblíž? Manželka. Já jsem jednou svojí bývalý ženě vyprávěl vtip a byl jsem na ně hrdý, protože to je jediný vtip, který jsem v životě vymyslel. Ten vtip zní takhle. Proč si ženy myslí, že muži jsou ješitní? No, protože ženy nemají pochopení pro mužskou dokonalost. Vůbec se tomu nesmála. Já jsem řekl, hele, ten vtip není špatný, nebo míří do obou táborů. A ona říkala, to je vtip o mužský debilitě. No. Takže muž, aby byl čím je dokonalější, a možná ještě potřeba říct, čím je muž dokonalější, tím je neúplnější. Proto vlastně nemá stín. Proto je přesvědčený, že žádný stín nemá. A že jeho stínem je vlastně jeho manželka. A jeho manželka ten stín v podstatě může nést. Protože ženy mají ke stínu daleko přirozenější postoj. Neboť žena a stín tvoří zvláštní dynamickou jednotu. Žena totiž neusiluje o dokonalost, ale o úplnost. Protože muž žije principiálně a žena žije ve vztahovém poli. A v jejím vztahovém poli je šťastná, když je všechno úplný. Ona nebude šťastná, když jako její vztah k jejímu synovi je lepší než k její dceři a k její matce a k jejímu muži. Muž často s údivem zjišťuje, že je tak asi na pátém nebo šestém místě. V lepším případě. A v horším případě už se tam ani nevejde. Do toho vztahového pole. No takže žena usiluje o úplnost, jenže samozřejmě čím je úplnější, tím je nedokonalejší. Takže je to zvláštní protiklad. Muž, aby mohl být dokonalý, musí být neúplný, čím je dokonalejší, tím je neúplnější. Žena chce být úplná a čím je úplnější, tím je méně dokonalá. Proto se tak výborně doplňují. A protože žena může míst s tím svýho muže. Muž s tím svojí ženy nese velmi málo lidí. Zatímco... Jo, a ještě řeknu jednu věc, která je dost podstatná, když se bavíme o těch obecných úrovních. Když muž chce být ve vztahu víc obsažen, pak mu nezbývá, než svůj stín začít brát na sebe, tím se ženě velmi uleví, pochopitelně, a její vztah se zvýší. A ten muž dokonce sám v sobě začne objevovat jiné aspekty, než ty dokonalý. To znamená například ženský. Jo, zjistí, že je třeba taky citlivý. Nemusí být jenom sentimentální, může být i citlivý. To je moment, ve kterém se takzvaně dává do pohybu jeho anima, to je ten druhý archetyp, velmi významný, a skrze tuto animu, která dosud byla světá za stínem, a která se vlastně teprve teď dává do pohybu, tak ten muž začíná být lidštější.
On začíná být blížnější a samozřejmě narazí na druhý problém, protože jeho žena sice nemá problémy se stínem, ten má celkem dobře integrovaný, ale obvykle má poměrně značný problém s animem, tedy s mužskou částí, kterou má sama v sobě. A myslím si, že nejzajímavější část partnerství nastává ve chvíli, kdy mužovi se uvolní jeho anima a narazí na, toho, na tu mužskou část v té ženě. To znamená na tu nevědomou agresivitu, jo? Kterou žena samozřejmě perfektně masuje, nejlépe sama před sebou. A v tu chvíli většina mužů, když jsou v této fázi, tak v té terapii mi říkají asi tohle. Můžete mi prosím vás nějak poradit? Jak mám docílit toho, aby moje žena mě respektovala i teď, když už na ní nejsem hnusný? To je vážná otázka. Protože ženin animus, jo, ten muž, který je v ní, ten bojovník, tady tuhle tu bačkoru nemá proč respektovat. Jo, proto existují ty knihy, že ženy sice mají rády jako hodný muže, ale berou si ty hajzly. Mají podvědomě velice správný pocit, že u nich budou vlastně ve větším bezpečí, pokud se jim podaří jejich agresivitu obrátit jako aspoň někam jinam, když se nevyžívala doma. Takže tam bych řekl, že nastává nejkomplikovanější a taky nejméně přehledná fáze vztahu, kdy ženin animus je poměrně agresivní a mužova anima je velmi sentimentální a při každém nedorozumění vlastně se muž chová hystericky a žena je najednou jako taková klidná, chladná a říká, vidíš, už křičíš. Takhle se s tebou bavit nebudu. Ale že předtím vlastně udělala všechno pro to, aby ten muž právě byl poraděný, respektive nevědomě tyhle věci udělala, tak to se jako přehlídne. No, o tom se mluvit nedá. Takže řeknu ten poslední příklad, který miluju. Když ten muž s tou ženou celý den jsou jako pracovně na zahradě a mají tak jako snídaně, oběd, že jo, rekreace a tak. A on jde odpoledne do práce a ve dveřích ta žena řekne: a prosím tě, ten kredenc teda jako kdy byl? To je přesně ta chvíle, protože ten animus té ženy, ta její mužská část, jako by celý den číhala na ten moment, ve kterém ten muž jako nebude úplně ve střehu. Muž samozřejmě je ve střehu, protože svoji ženu zná. On neví, že to je animus v té ženě, on řekne, ona mi pije krev. Jo. Když řekne chlap, ona mi pije krev, tak já se snažím ho uklidnit. Říkám, ne, ona ví, tvoje krev vůbec nezajímá. Ona je nešťastná, když na ní křičíš, ale její animus, tomu tvoje krev chutná, tomu věř. No a takže v tuhle tu chvíli ten muž není ve střehu, animus pošle kopii, pěkně tohle dyn, muž začne křičet, zahodí tašku, nejde teda do práce a řekne, tak jo, tak jdeme dělat teda kredenc, no. Když teda chceš. Ona řekne, počkej, co blbneš, jako já jsem se to jenom ptala. A co tě na to mám asi říct, jako jo? Takže, tuhle, jak říkám, animus prostě trefil přesně, anima křičí bolestí, jak říká Jung, přirozeně je tady výbuch, ale pak se vrátíme k faktům. Jo? A zrovna v tomto případě fakta byly skvělý, protože když si to teda vysvětlovali, když jako prach klesl na zem a uklidili nádobí, tak on řekl celkem logickou otázku. Prosím tě, proč jsi mi to neřekla kdykoliv, jako od rána jsme na tom měli tolik času? A její odpověď je naprosto ženská, zcela odzbrojující. Ona řekne, já jsem se bála. Čeho jsi se, prosím tě, bála? Co se budeš zlobit? Jo, a teď, jako kdo se v tomhle má vyznat? Jo? Ale samozřejmě, že v tom momentě, kdy připustíme, že ve hře jsou nevědomí faktory a že jsou to ty archetypy, tak můžeme připustit i to, že skutečně to oba myslí fakt dobře, že nikdo z nich nemá úmysl ubližovat tomu druhému nebo dělat mu nějaký zlé, ale že v nich hodně se hrybou nějaké věci, které budou hold muset nějak zpracovávat, aby se spolu mohli domluvit lépe. A
Já teda uzavřu tady to a tím bychom asi uzavřeli i ten večer. Mně se zdá, mě tohle to jednou říkal profesor Machovec, který to takhle složitě nerozebíral psychologicky, on natočil cestu filozofii, ale když lidi jsou prostiví, tak stejně dojdou úplně jako stejnými cíly. A on říkal, víte, já si myslím, že lidé, takhle muž a žena, víte, oni si nejlépe rozumí vlastně ve chvíli, kdy to vypadá, že si vůbec nerozumí. Například, on odchází do zaměstnání, ona vaří guláš, on se zastaví ve dveřích a řekne, kolik je venku stupňů Celsia? A ona řekne, ani se na mě nepodívá, víte? A řekne, kabáci ne. Thank you.